Pozavodili jsme se, je hlavní se zúčastnit. Jo, hlavně zúčastnit a taky přivez domů nějakou cenu, že jo? No, to je hlavní. Já jsem si to myslel. Takže, co myslíš, bude ty závody lepší v hale nebo venku? No samozřejmě venku. Kdo je tvůj největší soupeř? Tonda. Tonda Toman, jo, myslíš? Tonda Toman. Dobré, a co brácha? No, ten jezdí vzadu, ten je pomalejší. Jo, brácha je pomalejší, dobře, tak vyspovídáme i bratra potom. A ještě bych se zeptal, co máš za motorku? Poliny. Bylo to Poliny, pěkné, jo? Upřímně, dobře, ale tady mi to trochu šklhlo, tak jsem potom už radši jezdil pomalej. No, pomalej, jo. Vidím, že vy jste tam bojovali o to první místo s ním. Měl jsi na něho, nebo nemáš na něho vůbec? Upřímně nemám. Nemáš na něho, ale tak myslím, že venku, jak se bude, že to bude lepší, ne? Myslím, že je trochu, jo. Tak máme tady jezdce z kategorie klasik. A jak ses umístil? Devátý. Devátý, to je pěkné místo. Kolik vás bylo? Přesně 9. Přesně 9, bohužel. Co ty máš za stroj? Někdy z Japonska, nějakou Čínu. Čínu z Japonska, z Fukushimy. Co ty říkáš na ty závody tady v té hale? Přece jenom není to lepší venku? Venku nevím, jaké to je, tam jsem ještě nejezdil. Tam jsem se ještě nedostal. Nedostal se ještě ven, dobře. Ještě jsme se... A jinak, jako jsem slyšel, že vy máte ještě z bratry nějaký open doma. Jak to vypadá s nima jako? Open máme, teď jsem si vydělal zrovna 1000 korun, bo jsem jim pustil jako, každý chtěl dát 500, když je pustím, takže já mám vyděláno. Jsi přijel ze Slovenska, odkaď? Z Holíča. Holíča, tak tam sere, taky jeden road racingový závod. Dva závody, no, řekl bych, že to je jenom tak kolem baraku, že? Pač to je jenom 1000 metrů dlouhý ten okruh. Pořádá ho pan Baláš. Co ty říkáš na tu trať tady? Jak se ti to tady celkově líbilo? Ujde to, až na to, že to klouže, no. No klouže, no doufáme, že v té, jestli se doufám, že se zúčastníte, jak bude venku, že přijedete tam přece jenom ta trať je o něčem jiném. Ty máš 400, 90 obsah. V čem spatřuješ výhody proti těm dvou taktům tady? Lepší to jede, neprehrývá se to. Lepší výjezdy to má. No, jsem si všiml, že v těch zatačkách, že za to potáhneš a je to hnedka pryč. Jak ty jsi viděl ten start a tu kolizi tam hned vepředu? Pač si startoval, myslím, až z 5. místa. Jak ty ses dostal až tak dopředu? No, viděl jsem tam volné místo, tak se to tam pustil, což jsem někoho asi zavadil, lebo tam spadl.
Omluvil se sám. Gratuluju. Co ty říkáš na ten závod? Jak jsi s tím spokojen? Tak, já jsem spokojený, protože jsem vyhrál, že? Tak musím být spokojený. Dobře, a ty jsi startoval vlastně z prvního místa, takže jsi to obhájil, jakoby to vítězství. Ty jsi viděl tu srážku na tom startu? Viděl jsem ji, viděl. Kdyby nespadl Pete, tak by to nebylo tak jednoduché, jako v každém případě. Dobře, Pete je pro mě velká konkurence, takže já jsem měl víceméně štěstí. Já už jsem potom jenom jezdil a kontroloval jsem celý závod, jo, kde jsou za mnou a vlastně, abych nespadl. Takže já jsem už nejel naplno, jo, já jsem jel jenom tak. Já jsem to bylo vidět, že jsi to vyloženě šetřil jako ten závod. A jinak ty už se těšíš ven? No, venku asi takové úspěchy nebudou, protože já jedu na stroj, který nemá takový výkon, co mají ostatní. Dobře, díky moc.